Takže čaute lidi, já vás zdravím u druhého dílu těžkých začátků. Takže chtěl bych říct, že hned jak jsem tam vložil první video, tak mě to dost překvapilo. 5 vzhlédnutí, 1 odběratel, už to začíná. Nezapomeňte, až budu mít nějak tak 30 odběratelů, tak bude ta velká party a ten vlog. Nezapomeňte na to, nezapomínejte. Takže my se můžeme vrhnout, zkusíme něco s tady, a co? Tak se třeba podíváme na, co je to limbo? Podíváme se na to. To vypadá děsně. Jak Slenderman. Jo, mimochodem ze Slendermana taky budu dělat i z jiných her, budu dělat různé nahrávky a podobně. Tak neváhejte a navštěvujte můj kanál, mám ho na co to bylo? Mám ho na Skypeu, no vlastně už to nemám, ale dám si ho tam. Takže to je. Hřeben! Ještě žiju. No, kašlu na to. Dám si nějaký pořádný level. No, toto video bude trošku delší, minule jsem se díval, trvalo 7 minut 40 sekund, mám dojem, a no dlouho jdeme na ty hory, tak se těšte nějaký ten vlog, jo. Tak, však to znáte, ale mně se strašně dlouho dávají ty videa na to YouTube, to trvá 2 hodiny, tyjo. Dáme si dnes ještě vytvořené, dáme si plankon. Takže vyzkoušíme tento level. Co to? Viděli jste to? No. Takovéto levely já prostě miluju. Welcome to program. Tak, jedem na to. Moment, nedělali jsme toto video v minulém dílu, mi se dá, že jo? Mně se dá, že jsme ho dělali v minulém dílu, no. Podívejte se do kanálu, možná nebudete psat do komentáře, že už to tam bylo. Počkejte, to jsme taky dělali, ne? To je dobré, to už jsme taky dělali. Spike Fail 1. Plynov. Jo, můj oblíbený charakter, tak si ho zapamatujte. Spike Before jo, toto znám, to je pravda. No tak. Jo, zvládl jsem to. Zatím mě to celkem jde, ne? Víš ty 2 dětky, jak si tam boxují? Víš to? LOL. Já žiju. Už ne. A toto je dobrý level. Pomoc. Wee. Je to zabodnuté v synáčkovi. Co ty? Hej. Nekňuč, ten mi pěkně boxovat tady tento, jo. Já už vím, co s tím uděláme. Sakra, nekřič. Sakra. Máme to. Sakra, už.
Tarata, takže. No, takže tento level jsme nezvládli. Zase. Odlez, nebo co to bylo. Podíváme se na to. A nezapomínejte, že jsou začátečník. Že ještě neumím udělat takové ty efekty a ty střihy. No, střihy promiňte. Já umím udělat střih. Já se moc omlouvám. Já ho umím udělat. Good. Co to je? Oj, můj oblíbený. Oj, nehýbu se. Ping. Mina. Vidíte tu minu, vidíte tu minu? Vy možná nevidíte, ale tam je další mina, tam je další mina. To bylo fous. Tak jsme to ve zdraví přežili. Ne. Ještě pořád jednu nohu to zvládnu, já si věřím. No, tak asi nezvládnu. Epic level. Co to může být? To je fakt epic. Turbo. Ježišmarja. Co to je? Žiju. Já žiju. Já žiju. Ježišmarja. Tak jdem na to. Dětku, připrav se. Takže jsem zpátky. A teď jdeme prorazit to sklo. Pang. Wow. Pozor. Sklo. No tak, jeď. Proč se to tak převažuje dozadu? Už natáčíme 7 minut. Maximálně točím do 9 minut, potom bohužel. Ale tam musíme stihnout tento level. No tak. To je strašné. Mám to. To je ještě horší to sklo. No, už jsem na to došel. Au. Tak otoč se. Moment, s tím to se dá hýbat. No, mám to. Takže už máme málo času. Jo, to je napínavé. Maximálně bude tak 5 dílů. Nikoliv víc, no. Zase. No, takže. No, ještě máme chvilku, tak. Nezapomeňte pro mě ty levely vytvářet a také blbosti a. No, já se s váma asi rozloučím a těším se u dalšího dílu našich prvních začátků. Tak, zatím, ahoj.